Vyvící na začátek se nelíbí na svých straně, doufám, že to ví, že na to nezapomněla. A já bych prvně chcel poděkovat. Poděkovat prvně vám, který jste došli v takém hojném počtu. Hlavním poradatelovi, což byla obec Luka a obecní úřad Luka s agenturou AB. Partnery akce byli nadace Synod, aby nás tý vyskočil. Mediální partneři Slovácko, Amerikáme červené a Slovácko modré. A dobrý den. Poděkování samozřejmě patří také dechové hudbě Lipovňance s kapelníkem Tomášem Hrbáčkem. A protože pro účastníky nebo pro ty, kteří vyprávěli dnešního večera, jsou připravené také nové dárky, poprosím bych starostu obce, aby jí předal povědět pár slov. Nový starosta. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem velice rád, že jste mohli u nás v Lodce uspořádat tuhle krásnou akci. Věřím, že jste se dobře bavili a třeba se tady za rok sejdeme znovu. Chtěl bych poděkovat všem, co při přípravě této akce pomáhali. Tondovi, panu Miškeříkovi, dechové hudbě a samozřejmě všem účinkující. A za to si zaslouží od nás mnoho pozornost a od vás velký potles. Děkuji. Tak já osobně pozvu tady dopredu a prosím, aby si stávali tak, aby za nich si potom mohla stát ještě dechová muzika. Nestávajte si moc dozadu, stávajte si tady kusivový mikrofon. Já vás osobně vypovám. Takže kdo nám dneska i večer vystupuju? Eva Dolkovcová. Rozberaj tu sukňu, co je tam, jsi nemáš. Postavte se tam, postavte se. Ten je pryč, ten hraje, ten už vydělává. Ten je pryč, tak je užel, ale nám to nevadí. Prdáme. Ale Antonín Pavluš je svatopolec Bystřína. Hody, Toníku. Ještě dopředu. Hody, co? A to mě chci povědět na závěr takovou malou tež. Přátelé, aby byl svět takový pěkný a milučký, aby byl chleba pro každého z nás milučký. A slunečko zlaté, ať vám svítí, to vám přeju všetci nejpravější do dalšího žití. Nasledujeme. Dále vystupuje Marie Ingrová z Polešovic. Tam Božulou panec. Je to tam. Dále nechka to vidíme, běžte dopředu, běžte dopředu. Dále Jorka Vrba Spirína. Martin Kuchníka z Velké nad Velišku. Dále Vašek Hučík z Vodničky ze sousedů. Dále Vašek Línek junior z Užového.
Děkuji. Děkuji. Já také děkuji. Dalena Pachtová Zvišková. Jura Schneider z Nedavonic. Pod mikrofonu nám zjistí nějaké citáty, nemusím se představovat Jura Mišky z druhého. Já jsem to se vrátil. A na úplný závěr jsme se domluvili jaksi interně, že pokud to má být toto vystoupení s tému výročí založení Československa, bylo by důstojné, aby jsme tento krásný náš porad zakončili hymnu a hymnu Česku a i Slovensku, protože je to výročí teda založená Česko-Slovenska. Já vás poprosím, abyste povstali, abyste všichni tu hymnu také společně s muzikou zaspívali.